Hej, ta, jedna, dva, jedna, dva, jedna, dva. Tak, já myslím, že bych už nebyl slyšet. Takže tam to už pachčí. Tak. Takže tady to je dobrý. Zvuk budu muset kontrolovat. Zpětně jako vždycky. Tak ahoj, ahoj milí diváci. Vítám vás u dnešního livestreamu. Já jsem Josef Jebavý, Linux admin a programátor. A dneska tu máme programovací téma. Pokud jde o kvalitu livestreamu, tak dneska to bude trošku chrapčí, poněvadž streamuju ze svého detašovaného pracoviště, takže mám tady nějaký slabý upload, asi 1 megabit a kamera je zase taky taková nějaká zvláštní, poněvadž jsem použil opět moji akční kameru, která slouží i jako webkamera a tak je to tady takové do šířky, to je to rybí oko. A jak koukám, už tu máme mnoho a mnoho účastníků. Doufám, že to všichni vydrželi, omlouvám se za zpoždění, ale i tím, jak jsem jinde a s notebookem, tak jsem trošku musel prožít techniku. Takže tu už vítám IQE, IT, Erik.cz a Alexander Sazankou, zvláštní jméno. Všichni se tady těší. A ještě to je Martin Kejzlar. Ten tu možná byl nikdy už. Takže všechny vás tu vítám. A já se kouknu tady někde, kde mám přesně popsaný vlastně to téma. A to mám Alexander Sazankou. Někde. To rozkouknu. Protože osnova je důležitá, že jo. Takže tématem nosným dnešního livestreamu je NP3, který vyšlo nedávno. Nevím teďka přesně, to byl nějaký květen, či tak. Byl připravený, ale oficiálně se vydalo, když byla konference. Takže to je k dispozici a NT je už připravený absolutně na PHP 7.3 a není už kompatibilní s PHP 5.6, který je česká byla poslední z řady 5. Klasický PHP, myslím poslední verzi asi je 2.4, tak to běhá i na PHP 7.3, ale to nový není teda pěkně kompatibilní, takže využívá všechny výhody a je to napsaný tak, že to už poběží na PHP 7. Takže to je to, co si ukážeme. Tento framework si stáhneme, vyzkoušíme, koukneme, co tam je novýho. No a co budete potřebovat? Ten stream teda bude takový punkovej, takže je trošku pomalej. A nevím, jestli to budete stíhat, spíš očekávám, že se budete nějak vyjadřovat, mít nějaký dotazy. A nebo mě i poradíte, mám čím není dokonalý, že ano. Tak, když je komu tady do diskuze, Alexander s Sazankou píše, vidím, slyším, Bělorus. Nevím, to Bělorusem. Tak napište i ostatní. Jak mě vidíte a slyšíte, předpokládám, že stejně, a když tak napište do diskuze, jestli tady na tom livestreamu jste prvně, na mém livestreamu, na mém kanále, a
čem vlastně programujete. Si programujete v PHP, si používáte nějaký framework a jaký. Případně si teda používáte i přímo nete. On se tak nějak zorientoval a případně něco propadal do podrobností nebo nějaké detaily nezmiňoval, protože by byly moc složité. A co budeme potřebovat a o čem si něco povíme. Takže si povíme něco o PHP a to je i potřeba k nete. Řekneme si, co je to ten framework, tak nějak stručně, co je to nete. Připravíme si server, nebo lépe řečeno, jak vám něco připravený, jak vám řeknu, co tam je teda potřeba. Jo, a ten server teda bude včetně PHP 7. Založíme si projekt, který bude takový defaultní projekt nete, a na kterým pak se dá stavět ten celý projekt. Řekneme si něco o životním cyklusu komponenty, poněvadž jsem se ptal s tím, že někteří lidi o tom nevědí a neví, jak s tím životním cyklem komponenty začínat používat. Co je to MVC, čili model VF control. No a jak v tom nete funguje logování, ukážem si error hlášku, ukážem si tracy, která nám dává nějaké informace, které se nám hodí při vývoji, a ukážem si laté. No a uvidíme, jak na tom budeme časově. Předpokládám, že úplného cíle asi tento. Nedosáhneme, kdybych měl nějakou funkční aplikaci, ale určitě bych chtěl udělat nějaký jednoduchý formulář, který nám odešle e-mail, a to za pomoci právě nete, a ukázat si i, jak funguje v nete šablonovací systém, a jestli si k tomu říct. Čili jen takový nastínění a naštouchnutí ohledně toho nete a teda kouknout se na ty rozdíly, co je vlastně nete 3 novýho. Takže by to mělo být něco takový základy o nete a nějaké informace o nete 3. A v průběhu budu říkat i nějaké další souvislosti, případně samozřejmě zodpovídat vaše dotazy, které předpokládám, že budou primárně tak nějak k tématu. A tady Alexandr píše, že to je prvně, programuje v PHP, má nějaký vlastní MVC a používá nete, čili jakože máš nějaký základ už toho, nějaký základ něčeho, který je postavený ve stylu MVC a opakovaně ho asi používáš. Martin Kejzlar píše, že to je poprvé, taky dělá nete a trojku taky ještě neviděl, takže jsme na tom stejně. Pokud těch frameů je nějak málo, tak z toho si nic nedělejte, to bude tím, že tady mám kabej tady podstatně, že je přišel můj hlas a pak vlastně to, co budu na ten kód ukazovat, tak tam by s tím neměl být problém. A akorát teda nesmím zapomenout, aby tam bylo velké rozlišení. Tak. No, a já si to musím promyslet, kam to dám. Podívejme, že mám tady spodní monitor na notebooku, ten je nižší. A pak tady mám takový monitor větší, který teda už má i docela rozumný barvy, než co jsem používal posledně. A navíc s ním není problém. Tam tím posledním se mě stalo, že teda, když jsem na něm celý den pracoval, tak byl schopný se něco kousnout jednou nebo dvakrát systém, nevím proč, nebo systém ne, to grafické rozhraní. A už nám tu píše do diskuze další divák, Erik.cz, takže tu máme už minimálně 3 aktivní diváky. A Erik.cz píše, učím se spíš principy, ale frameworku se teď učím nete, z frameworku. Z jazyku Python programoval jsem hodně jazycích a spíš se snažím zdokonalovat. Baví mě kanálový C-čko, jako řecí C-mříška, C-šár. WinForm, jo, tu nějaký formuláře nebo něco grafického Windows. Řecí C-čko.
No, tak každý nějak začíná, že jo? Každý se postupně učí. A máme tu Roman Ondráček. Tak ho zdravím, to je pozdrav, jestli se nebudete do Bosková. Když tak Romane napiš. Píše C, C++, Python a PHP, když jsem používal vlastní MVC framework, ale nyní používám Nete. Ale k Nete 3 jsem se ještě nedostal. No tak, to seš tu správně. Já tu jsem taky proto, abych se na to Nete 3 kouknul. Takže jako ono asi v principu tam takový to běžný bude stejný. Víš, asi když se člověk dostane nějak do hloubky, jak tam budou nějaký rozdíly. Do Boskovic. Já to nevím, co jsem říkal. Stojte, no. Asi jo. Takže tam bych mohl zajet, budu už konečně na kolo. Teď to plánuju Vysočinu. No. A já tu mám... někde tadyhle odkazy. Tady tu vlastně musím si někde kopírovat. No a na těch odkazech tam totiž, jo, tadyhle to mám. Vlastně v popisku videa máte osnovu a mám tam i odkazy, které budu nyní krapátko čerpat a tím krapátko musím dost. Takže, já si tady pustím Firefox a přepnu, já už mi nabíhá, přepnu si tadyhle video stream. Logo musím dát nahoře, protože to může logo. Takže tady zkusím přepnout stream. Tak a 1, 2, 1, 2, kontrola zvuku. Dobrý, tady jsem vidět proč. Je to neviditelný. No, logo. Jo, zkusím viditelný. Muziku tam máme. Tak, co tam. Ještě kouknu tadyhle teda na telefon, mač potřebuji, aby mi tam hrála muzika, co mám. Jo, řekl bych, že to je... nebo to ještě zkontroluju, muzika... no, to je moje, protože tu muziku, co jsem tam dával, tak teďka se to tam YouTube nelíbilo. Chci tam mít teda muziku, s kterou budu mít klid, že bych to měl bez problémů. Alexander se těší, tak to je výborně, těší se dneska všichni. Počasí dneska bylo pěkné, takže já jsem si dal snídaní brzkou, já vstávám, dneska se stávalo docela pozdě, já jsem 7 hodin, no, na 8. Dal jsem si snídaní, ne, to bylo projít, dal jsem si snídaní, mohu nám vrátit tuhle scénu. Dal jsem si snídaní a pak jsem udělal něco málo práce, ano. Tak myslím, že v 9 překopli optiku, takže mi nešel internet vůbec. Tak jsem šel vyzkoušet kolečkový brusle. A pak jsem šel na kolo, takže jsem si dal kolo, jsem se vrátil. Na kolo jsem vyrazil tak nějak v poledne. Dal jsem si 2 hodiny kola. Myslím, že ve 3 začal internet jít. No, jsem si vlez do bazénku, udělal jsem si pořádný jídlo, brambory s tvarohem, takže dneska taková pohoda, že jo. A ještě vlastně s notebookem jsem byl venku na sluníčku, tam jsem si psal nějaký poznámky ke školením a k článkům. Tak, Alexander píše, že už má stále i neteblo.
No. Takže koukneme tadyhle, to je úvodní stránka nete. Že jo. Takže. Tadyhle bude někde. Takže na té konference 24. tak v dubnu, já jsem si myslel, že to byl původně duben. A se nevěděl, jestli tam půjdu nebo ne, pak jsem tam chtěl jít, ale už bylo plno. Oni to měli vyprodaný hnedka, já jsem ono teda viděl dopředu a měl jsem jim formaty, že jak to zveřejnili, tak jsem se mohl přihlásit, ale já jsem nějaký věci jsem to říkám uležitá, až pak se hlásím, že tak 14 dní před den. Takže tady na to klikneme. Jo, pro lidiče je vidět, jak to tady vidíte, tadyhle. Trošku. Je to kniha. Takhle, to si tady natáhnu. Abych viděl to, co vy. Můžu to trošku možná větší. Paralelní polisko měl. No. Hele, tady je ten večerní. No a... Že využívá všech výhod 7.1, takže 7.1 minimálně je THP potřeba. To tady někde poznamenám. Jo, a tadyhle je ten odkaz, který možná ten i vyhodl, si myslím. Tady jsou tady nějaké reklamní partneři. A tady jsou třeba na tom internetu. Jo, tady to je obecně blog. No, pozval bych vás tady na Netecamp. Já už jsem přihlášený, všichni tam to zveřejnili, tak už jsem byl přihlášený. Teď to myslím ve zrojku se srpna. Mezi Prahou a Brnem, pouze to blízka Žana. No, ale někde by tady mělo být o těch novinkách a tak tady to nevidím, ale mám tady odkaz. Jo, tak to tady otevřu. A dorazil nám další divák. Petr Kopáč. Nazdar Petře. Tak ty budeš asi ze Slovenska. A nebo aspoň máš slovenské jméno, tak to nám řekni. Jsi Čech či Slovák a odkud to jméno pochází. A samozřejmě nám řekni teda v čem programuješ. Takže tady to máme v angličtině, hned při finale release. Tak jo, vyžaduje 7.1 PHP. Tady jsou v roadlistu nějaký přidaný funkce. Tady má teda deklarit 5.1. Já to zvětším, jste to viděli. Možná ten odkaz pošlu i do diskuze. Když jsem ho hnedka nevygooglil, asi by bylo dobré to poslat do diskuze. Logikálně jsem se teda. No, tady jsou nějaké změny. Tady mají break-even, vypadá zajímavě. A tady to teda nevím, co všichni to je. Dependency injection options are using configuration schema. To nějak nakonfigurovat. Render to screen template. Zasilo text. Changes. Já většinou tady ty změny čtu, až když je nějaký problém, jako tak bývá. Například tím, že mezi
to bylo 2-2 a 2-4. Tam byla nějaká změna v laté a normálně jsem tam musel někde něco upravit. Nějaký jenom takový, nevím, znak nebo něco. Jo, a pak taky ve 2-4 mají zakázaný, myslím, no, to bylo nějak, aby to bylo kompatibilní, co 7 tam byl zakázaný ten objekt jako název třídy. Tak to tam asi na někde musel tak něco upravovat. Tak, tady to se scrollujem. Jo, tohle to je fotá čímří. Nemá je v trochu. To je taková základní třída, která u nás pouští. Tam ti bude se všechno, tak to nějak jako principiálně tak dohloubky to neznám, ač já programuji mnoha technologií. Aktuálně například programuji Symfony, samozřejmě čistě a ty nový projekty. Máš to jsou nový projekty, jak to běhá samozřejmě na PHP 7. A proto právě se si dokonu na nete, poněvadž právě bych viděl ty rozdíly a jeden můj projekt bych rád použil nete. Nějakým teda sketch file, struktura, to možná bude potřeba smazat teď. Moje jednotlivý části tady to databáze, databázový modul a tady to mám. Dependency injection. Render. Takže samý drobný změny. Které si budou zásadní, to také laté. Prýmu vyskýt stav use status. Nenober, to je nějaký filter. To filter. To do kombinace běží, které nežije. Tak. Kde je mailová část, neon, tedy konfigurační soubory, kdy se zjamlou, nevím teda, neamlou nechápu, to tak jenom mohli udělat nějakým takovým lidmi. Klasický, myslím, že tak stáku, jak to je Unixu, anebo to prostě nemuseli nějak pomenovávat, ale zahrý ten jejich formát. Mám pokojené, robot router, já robot loading. Loading. My jsou security, tak si mě zajímají. Password battery. Change to default algorithm. Tak to udělali dobře. A to se asi dalo očekávat. No, ale tady mám nějaký videa. To rozklikáme. To můžeme mrknout na disk, tady je opil. Komenta. No. Teda to podporuje i PHP 7.3. 7.1 je minimum, ale běží to jak na 7.2, tak na 7.3. Tady to znamenám. Tady vidu samý články. Tak, takhle bych mohl pustit zvuk plochy. Jen
nepuštěný. Kdyby to měli, to nic nešlo. Já teda jestli používám jiný framework jako Laravel, anebo používáš jiná. Tak já používám Mete. To byl asi jeden z prvních frameworků, který jsem používal. Když jsem začal používat relativně pozdě. Ale předtím jsem samozřejmě už používal standardizované technologie, jako například Smarty, který řešil formátování výstupů, jo, nebo různý knihovny a další. A jinak aktuálně, pokud jde o nějakou dlouhodobý projekty a PHP, tak používám framework Symfony. No, já jinak teda programu například nějaký konzolí jako Pythonu a spravuji linkový servery, takže takový multipotenciální člověk, tak já používám to zákazník potřebuje. Když je nějaký zajímavý projekt, samozřejmě rozumně placený a má to nějakou budoucnost. Jde zákazník, který vůbec neví, co chce, jak chce to levně a nemá to žádný smysluplný využití, tak zákazníkem pak domluvím, že asi jako budu ten, kdo by mu to dělal. Takže, tohle jsme si přečetli. Já jsem hodně, co mají na tom blogu, tady mají ten Netecamp. Poslední sobota. Vypakujte si Netec konferenci. Se partnerem. Tak to můžete poplatit. No. Takže, já tady otevřu tuhle stránku, která se týká už Nete 3 a jak začít. Což je ideální způsob, jak začít, ať už Nete znáte nebo neznáte. Takže, co by tady z toho vypíchnout? Já to zvětším trochu. Pět. Tebe dám asi na druhou stranu. Můžu odpovědět i na rozkřížený. Počkej se tady asi. Vidíme, jak to bude se světlem. Tady se tady smívá. No. Určitě bych si měl mít Composer. Jo, teď už jsou tady. Ale předpokládám, že bylo by dobré, pokud ho nepoužíváte, tak začít používat. Což je vlastně program, který řeší správu balíčků.
těch jednotlivých PHP komponent. Není to nic jiného, než vlastně takový balíčkovací systém, textu balíčkovacího systému v jednotlivé distribuci. No a tady je teda příklad, jak si stáhnout ten projekt, co když tady myslím někdo udělal, a to asi Alexander. Když tak napište, vy ostatní chcete si to zkusili stáhnout. Ale podstatný teďka je mít to kde spouště. Já třeba mám tady Mageu ve verzi 6, už je verze 7 a ve verzi 6 tam je PHP 5.6, že jo. Takže já na tom, že jo, moc nemůžu vyvíjet aplikace v PHP 7. Což jsou různý nástroje, například když by byla už ta aplikace dockerizovaná, tak můžu použít Docker. A tam to je nějak pořešený a zajímat je to nemusí, ať můžu to pořešit já, že mě to docela zajímá, ale jak mě to pořeším, už mě to nezajímá. A já to mám pořešený tak, a už mě to nezajímá, že mám tady normálně server, na který se přihlásím. Tak. Takže já se tady přepnu do konzole. Já se tady přepnu normálně takhle do konzole. Kontroluji teda, jak to tady nevidět, tak je to trošku zmenší. Tam vy diváci vidíte všechno. No, takhle ne. Já mám asi to rozlišení, ne, vlastně tam je defaultní nějaký rozlišení YouTube, ale proč ten poměr stran. Takže tady jsem přihlášený na nějakém serveru, který mě běží v virtuálním stroji a pro mě je vlastně úplně jednoduchý, mám jsem Linux Admin, tak si připravit nějaký Linuxový stroj a ono to třeba není třeba optimální, není tam pořešený všechno, ale prostě mám tam web server a PHPčko, i databázy třeba a nemusím to nějak extra řešit, máš pro mě to je brkačka, ale má to nakonec třeba i na Ansible skripty. A můžeme tady vyzkoušet, tady dáme teda PHP s přepínačem V a máme tady PHP verze 7.2, tady teda konkrétně přesná verze, že jo, tady vidíte funkcionální pro Debian Stretch, jo, a je tam i ten engine v tom. Takže PHPčko tu máme, pak tu mám Apache, to jsem taky nainstaloval. A vytvořil jsem si tam konfigurák, takže já tam já tam nemám žádný ISP konfig, kdybyste chtěli měli VPSku a chtěli tam mít pohodový uživatelský rozhraní, kde si vytvoříte vlastní web hosting, takže tam můžete spravovat weby, FTPko a databázy, tak vám můžu doporučit ISP konfig, který zákazníkům instaluju, když trošku vědíte, je to FTP a web server, tak se tam můžou naklikat a pohodlně používat, aniž by věděli, jak funguje ten spotky, ale samozřejmě musí mít aspoň nějaký základní informace o tom, vlastně, co dělají. Tady jsem nakopíroval a upravil nějaký konfigurák pro ten Apache. Takže tady mám jenom přesměrování z 80 na port 443. Takže tadyhle teda bude někde zapít SSL a budu si zapít defaultně. A tadyhle mám připravený, že na téhle doméně, což jsem si do ETC host nastavil, že tahle doména má teda IP adresu, toho serveru mám tady. A tady v tom adresáři budu mít ten NT projekt, nebo lépe řečeno v tomhle adresáři budu mít ten NT projekt. Tady to je ten adresář, kde je vlastně ten defaultní PHP script, který se spouští, že jo, to je tohle to, tohle by tady ani něco muselo. Tady jsou nějaké další konfigurace, které jsou v našem případě jako principiálně jedno, ale samozřejmě se ladějí. Tam dělá to asi pro různých PHP, tak to má. No,
Takže tam to máme připravený web server s PAPčkem. Myslím, že tam mám mentalnou i databázi, anebo možná ne, ale databázi teďka asi principiálně řešit nebudu, poněvadž to je spíš tak trošku jako taková samostatná věc, kde je potřeba na něco u databázy a pohledu net je tam je akorát fakt důležitý, jak se nastavit připojení a použití té komponenty database, která ji používá, ale to není jako pak nic, bych řekl, extra specifického. No a kouknu tady do diskuze. Já můžu tadyhle zesílit mikrofon, nebo zeslabit tu hudbu. Akorát teda tady bude ještě problém, že asi vám tam, že tam máte takový šepot nebo déšť, pokud jde o ten zvuk. To je tím, že mám tady sluchátka takhle do toho notebooku a tam to má nějaký ošízený, tak to šumí. Nevím, jestli by možná nešlo něco vypnout. Možná, a já jsem to myslím zkoušel, já se tady teda přepnu na scénu plnou. Pustím si tu Alfa Mixer. Jo, ale v Alfa Mixeru nic není, že by tady byl například CD mechanik většinou šel šum, až tam byl nějaký kabel, že jo, prsto, a když jsem nepřehrával, tam šel šum. Takže asi tak bude šum. Já jsem totiž předtím nahrával, nebo doma, teďka posledně jsem užíval mikrofon na kameře, myslím. No, když on měl takový prostorový zvuk, možná jsem naposled doma používal taky takhle mikrofon, ale jo, právě tady na tom notebooku to šumí hrozně. No. Takže, když tak řekněte, jaký je zvuk teďka, já se můžu trošku zesílit a hudbu jsem myslím trošku ubral. Takhle, 1, 2, 1, 2. Já si to nakonec tady i pustím. Koukám tady, Alexander píše, že používá Open Server. Open Server? Myslím teda, co tady teda nejvíc pustím. To nám, když tak nám pošli Alexandře odkaz, co na to můžu kouknout, co pod tím myslí. No, možná ještě to můžu zesílit trošku. Tak. Tak mám tady zase fotku. Tam má teda PHP 7.2, ale NT3 by ještě měla podporovat 5.6 nebo se pletu. No NT3 právě, jak jsme koukali, tak minimální požadovaná verze je 7.1. Napište teda, jaký je zvuk teďka. No, tady Roman Ondrášek taky potvrzuje, no, to jsme koukali tam na těch stránkách. Jo, tak teďka super, tak dobrý. Důležitý je, aby zákazník nebo v tomto případě divák byl spokojený. Tak. Měl jsem tady naposled tu konzoli. Jo, takže tady mám nějakou tu konfiguraci. To máme připraveno. Já jsem to tady už zkoušel, takže mám tady takhle to, tak to smáznem a uděláme znova. Kompouzer mám již teda připravený, ale jinak kompouzer jenom stáhnete, dáte mu, nastavíte mu znak spouštění a můžete ho spouštět. Tam bude jenom i nějakou cestu, kde jsou umístěny tam, kde jsou hledány nové programy. No, pokud to neuděláte, tak hodně napíšete plnou cestu. Takže takhle tím kompouzerem, ostatně jak je na té webové stránce uvedeno, kterou jsem ukazoval, tak stáhneme defaultní projekt NT, který už nějak funguje, když vlastně nic nedělá. Chtělo bys tu mít mikrofon, jo?
Tak trošku slumíme mikrofon. Když tak zase napíš. Tak co, mikrofon je dobrý takhle? Tady teda stahuju, no ono to bude chvíli trvat. Naše internety jsou dneska pomalý. Bude tím vedrem asi. Tak doplníme techniky. A jak vidíme, tak něco se nám už stahlo. Tak, nebo lepší řečeno, napíš, co to instaluje. Takže jo, tady vidíte installing netherrack ve verzi 3.0.1, takže tam už je nějaká úpravička, možná právě ta jednička znamená nějaký ty úpravy pro PHP 7.3. A jedna taková zajímavá informace. Ten Composer teda běží i pod PHP 5.6, možná i pod, co jsem viděl, tak 5.3 na nějakým serveru má zákazník, možná i pod starším, pod druhým. Jsme museli zouknout do specifikací. No. A teďka, když tím Composerem stahujete právě takhle ten NetApp projekt, anebo Symfony, a nebudete mít PHP 7, tak se vám to stáhne do staré verzi, takže nějaký NetApp 2.4, že jo. Stejně tak Symfony se vám nestane 4, takže ten Composer nějak očekuje teda, že běží pod PHP starší verze a tak nestahuje něco, co nepodporuje tu starou verzi. Jo, takže pro, to už tadyhle v té chvíli už potřebujete mít PHP týnový verze, v tomhle případě je to třeba 7.1. No, když tam budete mít tu 5.6, tak se vám stáhne prostě na té verzi 2.4. Takže se nám to stáhlo, nainstalovalo, vytvořil se nám projekt. Já jsem ho chtěl teda takhle jmenovat na ty 3. Mohu jmenovat rovnou. Tak. A tady vidíme tu základní strukturu, která je vidět i na internetu. Tam hudbu jsem stlumil. Hoši, můžu ji také vypnout, takhle ji vypnu. Ale je tam takový jakoby šum nebo déšť. Ale jak říkám, to dělá tenhle ten notebook přes ten analogový vstup. A tady píše Alexander. Je to v ruštině, to jsem přeskočil asi. Hraješ Critical Op. Hele, dorazil nějaký nový divák, Bus, tak nazdar, nazdar. Napiš nám spíš, jestli používáš ten a celkově v čem programuješ. A napiš teda tak, jaká to je bez hudby. No, já jsem si, mě nenapadlo si vzít kameru, já jsem neplánoval streamovat, takže streamuju tady přes tuhle a tady přes ty sluchátka jako mikrofon. Já můžu trošku ubrat ještě mikrofonu, aby to nebylo probuzený. No a přepnu, abych se držel tématu, že jo. Tak zkusím tady na Firefox. Jo, tady je důležitý teda nastavit takhle ty práva. Jo, konečně, teď to už nám to tady... běží, že jo. Ale píše nám to chybu. A to z toho důvodu. No, normálně takhle do konzole. Na prohlížeči.
Jo, uděláme teďka první věc. Tady máme teda v adresáři app Bootstrap soubor a tady si můžeme nastavit, že jsme v takzvaném debug modu, takže nám to bude dávat nějaké informace v oběhu té aplikace a i vypisovat chyby jako nám, uživateli, který na to koukáme, ale jinak samozřejmě to všem uživatelům, běžným uživatelům nedává smysl nebo ani nechceme. Takže tady dáme takhle přechod na ten web server. A vidíte, a tohle je právě ta error hláška, která nás informuje o té chybě. Jo, a vidíme, co se děje. Unable to create directory, který se jmenuje temp cache. Permission denied. Proto musíme nastavit tady ty práva. V tom adresáři, takže nám bude stačit tohleto. Je to tak, možná taky větší, aby to bylo vidět. Přepnu se do konzole. Přepnu se zpátky. A zmáčkneme F5 a ejhle! Už nám to tady běží. Congratulations, NetApp! You have successfully created your NetApp project. Best project. A hnedka tady máme teda odkaz na nete. A tady máme quick start, dokumentaci, tutoriály, já ty nevím, ta for, tak to rozklikneme. Quick start to je to, kde jsme začali. Nebo už jakoby po další stránka. Jo, tady jsme skončili a to ještě koukneme. Tady je dokumentace a tady to jsou, tady to jsem ještě asi neviděl. To asi nějaký konkrétní ukázky. A tady je pak fórum, tady je diskuze. Já jsem tam právě třeba našel, že bylo nete potřeba aktualizovat. Už jsem řešil souběžný běh HTTP i HTTPS. A jsem zase měl nějak problém. Takže máme připravený web server s tím PHP 7, máme tam základ NT projektu a jsme schopni se na to tady dostat. Takže já kouknu teďka do diskuze. Jo, takhle ten composer to podle podmínky vybírá tu verzi. Takže koukám, že všechno v pořádku. Když kouknu na účastníky, tak zajímavý, že tam vidím jenom Alexandra, tak to nevím. Jinak chlapi, nezapomeňte dát like. Mač tím podpoříte můj kanál. To je taková důležitá věc. A zkoukám, že teda dávat prvnou na začátku. No a já jsem teda tady na té stránce s tím projektem. A tady jsem chtěl, to začínáme. Tady je ta struktura toho projektu. Tadyhle máme ten náš adresář, který já jsem jmenoval teda NT3. Martin Kejzlar píše, že dál. Lajka, tak super, Martine. Takže tady máme ten A adresář, jsem tady upravil ten bootstrap. No. Možná bych začal takhle tím, až tady je index PHP a můžeme se na ně kouknout. Já teda jsem na ně nikdy asi nějak zvlášť ani nekoukal. Že jo. Ten teda nedělá nic jiného, než že pouští autoload a tam to nějak zpracovává a pak se teda pouští ten bootstrap a vytvoří se ten první kontejner.
Vendor, tady jsou knihovny. Tak vlastně tyto knihovny pro vaši aplikaci, jako například právě náš framework, ale můžou tam být, já nevím. Já třeba používám tadyhle knihovna, která v některých distribucích i byla, záleželo v jaké verzi, tak tadyhle ty grafy jsou pomocí graf kreslený, takže normálně přes Composer se dají nainstalovat, že jo, a už nemusí být v systému, anebo to někde kopírovat, prostě při instalaci všech těch knihoven se nainstalují všechny knihovny. Takže návrat do, jo, tadyhle teda, jo, tadyhle tady byla stránka s tím grafem. Tady máme logy a ten místo pro dočasné soubory, cache, sessiony, například i nějaké informace o databázi, tam jsou na cacheování. Možná se můžeme půjnout do těch logů. Já bych možná měl rozsvítit, tak nic tady zatím není, on se logujou pak chyby. Tak, dejte mi minut, 30 sekund, já jdu rozsvítit. A již se jdem zpět. No, co tu dál máme? Tady máme konfiguraci, konfigurační soubory, tam například nastavíme připojení databázy, což vůbec nemám v plánu dneska řešit. Tady konfigurace route. Tam teda bude PHPčkový soubor, myslím. Přepnu si do konzole opět. No. Tady je takováhle defaultní routa. Přepnu se opět do prohlížeče. A tady máme šablony. Šablona, to je jasný, že taková šablona, na který se pak sází ten obsah. A prezentáři prezente. Jinak tady ta struktura vlastně jde i změnit, jo. Třeba, že jednotlivé části budou samostatně a bude mít, když se to rozdělí na nějaký moduly, tak když se to, musí se teda překonfigurovat, že základ toho, nevím, na Bootstrapu se to dělá. Tak prostě, že máte nějaký modul a tam teda adresáři prezentář má prezentry template templates a pak tam jsou nějaký další adresáře, tak je nějaká logika a takhle ty moduly fungují, mají adresářovou strukturu samostatně. Takže, to je tomuhle. Jo, tadyhle teda píšou, jak to smáznou, čili tadyhle v tomhle souboru to je defaultní stránka, která se nám zobrazuje. A když je obsah smažená, píše tam Hello World, tak se nám pak odrazí Hello World. Tadyhle jsme už viděli tracy, což je debugger, že jo, když například uděláme překlep, anebo prostě když právě nemůže zapisovat to adresáře cache. A právě super, že to takhle krásně přehledně vypisuje na tu, do toho prohlížeče. Poněvadž já třeba, když jsem začínal, tak jsem lezl kolikrát do, no běžně jsem měl otevřený právě ten Apache, log toho Apache, ale i občas se stejně hodí, když ta chyba je někde dole, že? Tak ten jenom zahlásí chybu, ale nevíme přesně, kde je problém a tím pádem, když nevíme, kde je problém, tak ani jak ho opravit. Ale pokud jde o chyby v aplikaci, tak nám to krásně zobrazí, takže vidíme část toho kódu a třeba nějakou celou chybu a tak. Ten ta chyba lezla. A tohle to je vůbec zajímavé, že jo, to je tadyhle ta tracy, takže vidíme tadyhle, můžeme to přesunout, to je tadyhle, že nám to běželo tolikhle milisekund, jo, zátěž procesoru, kolik to žralo paměti,
moje IP, tady to je ta IP serveru, že jo. A verzi PHPčka, že to běží teda na Apache Debian. A i verzi Tracy. Takhle. Je teda asi informace o tom kontejneru. To je dvě aplikace, dvě adresa. A podle toho, kdy to nazval. Co týká toho, těch prezentů, jo. Tady máme tu konkrétní akci, která se spouští. Podle tý se volí teda ta třída, což v jednom souboru je PHP, nebo tak to dělá. Teďka tam bývá jedna třída, kde jsou ty podružní informace, které se tam předávají. Tadyhle to je typický název funkce a tadyhle jsou parametry, které se předávají té funkci. Což my máme teda homepage, action default a ID 0. Nebo to jsou, ty patří tomuhle a nám to souhlasí s tím. Což bych mohl ukázat, to je v kterém té souboru a jak to vypadá. A proto teďka asi spustím teda nějaký IDčko, bych mohl. A otevřít to, takže pustíme to třeba PHP Store. Já používám třeba Eclipse, NetBeans. I ten PHP Store ten je docela oblíbený. Zkusím ho. No, tak totiž spuštěný. No. A... Co uděláme takhle? Já se tam normálně pomocí SSH technologie, konkrétně program SSH posud, normálně připojím data do své adresářové struktury. Tak. Momento. Máme, jo. Tak tady dáme open. Tak, tady a budeme být vidět. Se mi to tady spouští. A to bylo asi tady na hodnou obrazovku. Už mi to tam těžké, takže se přepnem. Tady to udělám nějaký podá. Tak, pokud jsou nějaké dotazy, tak se samozřejmě ptejte. Tak, a jsem tady trošku, nevím, jestli to bude zvětšit tohle. Vlastně to musím zvětšit. A tu jde. Ale tu jde, já to udělám. Vytáhně. Udělal takhle, že jsem to... Normálně rozstál.
učinila rozpad celého streamu. Tak dole vstup, přechod. Ta otázka jsem slyšet, jsem dobrý. Muzika je teda vyplá, maštěji více slyšet nechtěli. A tady to vyhodím a... No, možno, tady to zmenšit a sebe dát. Tady doprava. A takhle. Tak, když tak napište do diskuze, jestli vám to zvedově takhle vyhovuje. A to mám tady teda hodně malý. View. Enter presentation mode. Zopakuje. Full screen, slyš. A tadyhle. To budeme, jo, to je enter jako stopky. To bude chovat. Tak. Jo, zase mě dostal na celou obrazovku. Já tady vůbec nevidím levej sloupec. A všechny tady vidím. Když máte asi tady vnitý. Tak, to vyskakuje. Koukni malé vytávání, že tady já zakoukne. No. Jo, takhle možná musím. Tak. To jsem nějak přeslo, ale tady máme ten projekt. A... To je, co teda, tady máme... Local config neon. A... No. Já koukám do osnovy. Takže jsme si ukázali, chápe, co je to framework? Jak bych to popsal s právnýma slovama? Framework je sada nějakých nástrojů, které usnadňují vývoj. Čili vlastně nějaký knihovny, šablonovací nástroj, debugovací nástroj a díky těm a nějaký základ a díky tomu základu a těm knihovnám jsme rychleji schopni něco udělat, poněvadž čas, spousta těch věcí je opakovaných, že se používají nástroje, které vlastně umožňují efektivní znovu použitelnost. Tak, server, jaký mám, jsem ukazoval, stáhli jsme si Sonete. Chtěl jsem to ukázat životní cyklus komponenty. Poněvadž na ten vám doporučuji se kouknout, jak to tam je. Kdy na to měli krásný obrázek. Já jsem právě v jedné práci, tam, se, tam byl nějaký projekt a ukázalo se, že správně nevyužívají ten životní cyklus, ty komponenty. Což například zase s unit testingem je problém, co se pokládá, že v nějaké fázi tam je nějaká konfigurace, když to děláte jiné, tak to nejste schopni použít. Oni tam teda nepoužívali ani dependency injection, což už je dneska v PHPčku standard, nebo u těch PHPčkových projektů rozhodně s těma frameworkama. A jako pro mě tohle byla běžná věc z principu návrhu. A já jsem testoval, že už v roce 2000, kdy v 2008 jsem používal unit testing, a jsem programoval tenkrát dost v Javě. No, tak takže to mají. Takže
Jestli někdo máte od toho fanku stránku, kde je graficky znázorněn na znázorněný ten životní cyklus komponenty, tak dejte vědět. To je ten odkaz. No. Co je to za ID? Tohle to je PHP Storm. Ale jsou i další, například NetBeansy, Eclipse. Do NetBeansu jsou nějaký taky moduly pro nete, který to tam řeší nějaké napovídání nebo typicky hlavně kvůli latte. A mám dojem, že Petr Kopáč tady není od začátku, ten dorazil někdy, ne? A jo, jo, to možná psal, nepoužívá nete. No samozřejmě používám dependency injection, poněvadž to má být nějaký smysluplný projekt. Nejenom taková jednorázovka hokusová, pokusová, tak je potřeba to dělat pořádně. Alexander píše, že používá NetBeansy. Tak NetBeansy jsou vyvíjeny, jako víte, se tam řešili nějaké věci licenční, asi kvůli názvu, tak ty nový verze se nevydávaly, ale vývoj tam byl, často pomalejší. Ale to taky, když jeden korporát koupí jiný menší korporát, tak ty korporáty zamrznou. No, takže co je důležitý? Ta komponenta, že on nějak vzniká. Má a podle toho má několik stavů nebo fází. Že kdy teda se nějak nakonfiguruje, dostane právě třeba nějaký přístup k té databázi, pouštíte konstruktor, že jo. A tyhle fáze nějak pokračujou a pak se ta komponenta zruší, že jo. A vy vlastně například tam je nějaká metoda, teďka nevím přesně jak se jmenuje, co nám to někdo napíše v diskuze, a je tam metoda, která se spouští ještě předtím, než se spouští ta příslušná metoda toho presenteru. Takže vy tam můžete extra něco prostě upravit, že jo, překonfigurovat nebo přidat. Stejně taky nějaká, která se pouští post. A důležitý je teda, abyste používali, no důležitý, no tak je to už je důležitý, nemusíte to používat, ale měli byste používat dependency injection, kdy se vám teda tam nějak dostanou ty objekty, které už jsou nakonfigurované, se tam uložíte a používáte to, že to je ta výhoda, že jednou si nakonfigurujete, jak jste připojený k databázi a pak už jenom používáte ten objekt, že s tím připojením a nemusíte řešit, jak to tam je, že pokaždý znova, jako se pokaždý znova důležitý PAP, tak se řešilo připojení a uzavření té databáze. To je právě ta výhoda. Jednou to uděláte a pak to neřešíte. Takhle by to mělo fungovat. Dělat ty věci jednoduchý, tak abyste nad tím, když to děláte, nemuseli přemýšlet, že řešit jenom tu jednu část, že a mít to nějak vrstvenatě oddělený. A Alexander píše, že používá i PHP Storm. No, pak jsem tam měl, že jsem chtěl říct něco k model view control. Samozřejmě všechny tady ty pojmy si můžete najít na internetu a jsou na to dneska běžně i videa právě přímo se zaměření na PHP. A model view control není nic jiného než nějaký styl návrhu. A ty styly návrhu tu jsou ze dvou důvodů. Za A jsou dobrý, takže dobrý o nich je a tím pádem používat, a za B to umožňuje lepší komunikaci mezi vývojáři, nebo spíš mezi nějakýma architektama, softwarovýma a těma vývojářema, protože když řekne někdo, že tam je MVC architektor, tak vlastně tam je model, view, control, takže view to jsou právě ty šablony, kde nějak napsaný, že nějaký kodér, který nakodoval tu stránku ideálně v tom systému, tak jak to bude vypadat, čili co ví uživatel. A jsou tam jenom kolonky, kam se dosadí data, že jo. A ty data tam právě dosadí ta kontrolní část, která zpracuje něco od toho uživatele a něco tam vyplivne. A to funguje nezávisle, že? A můžete měnit tu šablonu a najednou budete mít jiný vzhled. Jo, ale ty data
ty informace tam budou stejný. A model, to je vlastně způsob nějakého uložení typicky do databáze a typicky nějaká se tam řeší i provázanost třeba mezi objektama. Takže typicky provázanost mezi objektama a to uložení, což typicky bývá do databáze. Jo, a na ty návrhové vzory, na ty se koukněte, ono jich je spousta a je dobrý o nich vědět, poněvadž jako ono to dává smysl, takže můžete k ním dojít logicky, nebo je někde uvidíte, tak si řeknete, je to fajn a podobně to používáte, ale je dobrý vědět i ty názvy, poněvadž třeba mně se stává, že já jako nikdy nedělal žádný velký tým a ty názvy si nepamatuju, že jo, a stávalo se mě právě, že na pohovore se mě ptali na ty názvy a já jsem přesně nevěděl, že jo, co se pod tím skrývá, ale přitom jsem to používal a věděl jsem, jak to použít, což je to hlavní, že jo, než jenom umět to odříkat, jako jste se učili ve škole, například dějepis, ale nenaučili vás ty souvislosti, že někdo něco udělal a následně na to nějaká země reagovala, že jo, a tak dále, až to třeba byla světová válka. Tak, to pak tady máme diskuzi. Já nevím, tady Petr Kopáč, kde všade se používají dependency injection, například v Reactě, alebo v Node, když je tam vládne politika funkcionálního programování. Já nevím vůbec, jestli to byla otázka nebo informace. Já o Reactu vím nula a o Node jako jenom pár základů, například jak to nainstalovat. Node a že má nějaký taky balíčkovací systém na ty JavaScriptový knihovny. Mě by v Nete 3 asi tady malo mapování, jelikož jsem zkoušel použít v Nete 2. Mapování čeho? A jak to souvisí na té 3 versus na té 2? Mají tam být nějaký rozdíly? Jo, nebo... Nevím, minimálně tam chvíli otazník. Jo, tady píše a nešlo to. Tak. Tak máme dál... A čo mvlm? Model, dáme to tady do Google. Model view model. Tak, to si díváte, si nastudujete. Tak, tady dáme, tady něco píše, ale když se dostáváme zobrazit, teď to vidíte. No tohleto, tohleto myslíš, jako ty adresáře, kde bude co umístěný. No, já jsem na to někde... Asi jsem to viděl osobně nebo někde na YouTube, tak to je to rozmístění těch souborů, ta struktura toho projektu, to už někdo dělal normálně v Nete 2. Já jsem to teda nezkoušel, protože jako, je dobrý držet se nějakého zažitého zvyku, být třeba projektu musí tak vyhovovat. Ale to už šlo v Nete 2 teda. Jak se, máš Alexander si tu tady chce mít, že měl a backend users, a backend account, a frontend. Tak to normálně jde v Nete 2. Ale neřeknu ti, jak na to. Ale zkus někde, možná na YouTube na to byl live stream. Předpokládám, že asi by z toho udělali záznam. A tady se Petr Kopáč ptá, jinak používáš klasickou 3 vrstvu architekturu, anebo máš
nějakou vlastně rozvržené vrstvy na servici data nebo nějakou jinou architekturu. Takže pokud jde o webové aplikace, tak tam to je klasický podle mě model view control. A ten to úložiště, pak tam je vlastně API. Jo, takže to API mě to, co je zatím API, mě nezajímá. To mě zajímalo krát ve chvíli, kdy jsem to API dělal. Ale jinak, já jsem samozřejmě řešil i jiné aplikace, například démony, čili jako aplikace, která běží pořád. Můžu bavit k tomu, jak jsem říkal, Windows, že jo. A tam samozřejmě ten návrh je jiný, že jo. Tam je třeba něco centrálního, co něco zpracovává a přeposílá data, že jo. A okolo jsou věci, které se dají nazvat službama, které jsou tam skutečnýma, které tam běžej. A ono nakonec už i ty webové aplikace jsou dneska tak velký a dělat je v PHPčku je tak nevhodný, že už prostě ta aplikace jenom propojuje další nějaký služby, že jo. Nějaký messaging, že jo, kam se to ukládá a jiný aplikace pak to z toho vybírají. Když jsou pak taky třeba v PHP, tam asi programátoři mohli umět v PHP, že jo, a pak to trká někam jinam, třeba odesílání e-mailů a tedy, nebo odesílají to přes nějaký API na nějaký jiný služby. Tak, koukám, Alexandr píše, ano, přesně tak, jak jsem asi odpověděl. Čemu to mě teda nešlo, no, tak to musíš vyzkoušet, no. Jo, tak anebo myslíš routování? Ne, on tady Alexander tady má uvedený adresáře a kde to chce mít routování, to je ta struktura té URL adresy a kam to bude posílaný. Čiže ono teda s tím trošku souvisí. Že jo, jako ne. No, souvisí to s tím. No, rozhodně to s tím souvisí. Jako téměř. Jako, no. Jak mít udělaný routování tak, aby byly namapovaný na konkrétní adresáře a na názvy souborů. No, záleží, jak to pomenovávají. On si někdo vymyslí nový název, že jo, a pak to lidi zmatený. To je důležitý si vždycky určit názvo slovy. Já třeba, když jsem studoval vysokou školu, jsem teda studoval ČVUT, obor informatiky, proto mám ty teoretické znalosti, tak já jsem si normálně psal zkratky, já bych si ty zkratky vůbec nepamatoval, některý prostě byly třeba stejný jako v jiném oboru. No. Takže dotazuje tu hodně, a trošku opojedem. Logování jsem něco řekl, errorové stránce, tracy, ještě teda klaté, takže to si tady právě můžu pustit, tady mám někde, tadyhle, ten projekt, já to takhle možná ještě takhle napnu nahoru. Rozpáhne. No a tady máme teda ten presenter, homepage. Mělo by mi něco být. Víte, že by mělo. Ale vlastně asi nemusí. To je vlastně soubor homepage, presenter. Takhle se jmenuje a presenter znamená, že má něco prezentovat, takže tady něco zpracuje a vyplivne. A k němu patří teda šablona Homepage Default. Pouští se třída funkce Default, která nevím, jestli to měla být nedefinovaná. Nebo se dění.
to nemusí být definovaná. No. A tady máme právě tu šablonu. To je napsaná šablonovacím systému Latte. Jako, to je dost dobrý šablonovací systém. Já teda nevyužívám všechny jeho funkce, ale jako je dost dobrý. Třeba oproti Smarty, ale tak to už se asi dneska nepoužívá. Koukám, že tady jsou trošku zvláštní barvy přelzený. Bych mohl tady pořešit. Ale to někde prohodit, jo. Ale to jinak se přehozuje. Tak, necháme tady stýklo, jo. Začne zmizelo. Tak. Jo, takže barvy máme v cajku. A tady diskuzi hoši, jo, to jsou jistý. No, tak. Diskuze tam je lehce živá. No. A tadyhle právě... Jo. Základ je, že my jsme v bloku content. Což... Tady je základní layout stránky. Tady je teda hlavička, předpokládám, že na tenhle jazyk znáte, jako dneska zná kde kdo, i ženský, že jo. Jo, takže tady je nějaký základ a tady je include content. A právě, když se spustí presenter, tak tomu veme tuhle šablonu. Tak protože jenom vezme základ a do ní to dá block content z této šablony. Třeba i díky bloku, když by tam byl finován. Tady mám nějaký titulek, jo, a tady teda už nastyrovaný nějaký obsah a tady ten congratulations. Tady obyvouky dávám XK, když přejdeme sem, vidíte, na něm se byly XK. Tak mimochodem, když si dáte e-book josefjedlavý.cz, tak vlastně uvidíte už podobný vzhled, poněvadž tady to taková moje malá aplikace a společný vzhled jsem tam nic méně nechal. Kdybych mohl přepnout, jo, na to vyžeč. Vážně, tady leží, vidíte to, tady leží ten X. Pravo, jo, vidět, to je trochu. Tak to je pořád stejný. Tady takový můj projekt, tady jsou moje e-booky, můžete si je stáhnout. Můžu doporučit hlavně tady poznámky z práce, že musel více rozumět, to návod, ale to nějaké informace. No tak tady je taky úplně stejný, ale teda mimochodem. Když si vytvořím samostatné moduly, tady se ptá, jak je možné, že když si vytvořím samostatné moduly, tak program poté ví, kde hledat layout Latte, když ho vložím do složky template. Myslí core modul, myslí core modul a tak. No, tak kde hledat, asi to umístil do nějakého správného místa, kde má předdefinovanýho hledat. On teda je možný, že třeba prohledává více místí, že jo. Já přesně zase jako nevím, jak to tam je. Ale pokud jde nebo ten default Latte, že jo, tak ten je tady v adresáři homepage. Ten presenter se jmenuje homepage presenter, že jo. Takže když tady budu mít presenter například článek, presenter PHP, tak tady musí být adresář článek a v tom teda tam bude default PHP, default Latte, tak se volá v případě, když se spouštíme teda default, což někde tadyhle dokumentace je popsaný.
Já možná teda asi v první řadě že to smáznu. A nebo bych to smazal asi ten obsah. Dáme jako tři. Takže takhle. Měl bych tam zase... Jak to teda přeměnoval, to je ten... Takhle. Měl se to smazal. Tam je to tři. Ten prostor automaticky ty soubory ukládá, tak není potřeba uložit. Přepnu do prohlížeče a tady teda bych měl něco nastat. Do tohohle bloku. No, podle mě to určitě hledá relativně k prezentrum ty OT šablony. Tak, a už se tady domlouvá spolupráce, takže to vypadá, že Martin bude pomáhat Alexandrovi. Roman Ondráček popsáno. Já nevím, co je popsáno, a čím se Romane vyjadřuješ. No Eriku, pokud to zajímá, tak nahlídnout do kódu, že jo, tam to je popsáno. Kódu. Přímo kóda. No. Kolik máme? To je za chvilku 10. To je skoro čas jít spát. No. Ještě co bych zmínil teda bokem, tak asi někdo, je tu někdo v diskuzi, kdo používá Docker, když tak napište, kdo používáte Docker, tak jsou už nějaký vzorový ukázky, jak právě z Dockeru vytvořit tu aplikaci v nete, já jsem to neskoušel, takže tím si krásně připravíte prostředí a můžete tam testovat. Nějakou databázi asi budete chtít používat, obvykle se používá MySQL, ale třeba lepší je tady Postgres. Já ji používám, nebo a to mi vysvět používalo, pak všichni používali MySQL, tak udělám MySQL, to teda MariaDB, ale na jednom projektu tam jsem migroval aplikaci, ale ta byla v Python, tam měli Postgres, tak pro takové technologie robustnější, tak tomu, když už teda volili jinou technologii, tak si mě dovolit jinou databázi. No a jak to je s tím PHP, které jsem říkal, takže asi už by bylo na čase si teda konečně něco málo vytvořit, že jo, nějaký ten PHPčkovský kód. Takže nějaký ten formulářík. Šablonovací systém jsme si trošku ukázali a ještě asi teda si ho ukážeme. No, akorát teda, já jsem formulář, já jsem teď dělal formuláře v Symfony. Že jo. Takže už vůbec se teda díka nevím, jak to dělají v nete. Tam jsem tam nějak, to tam bude tento, továrnička, jak říká Kiravý Burdu. A pak se jí přidá v obsah, my to tam koukneme, aby se to přidalo do šablony a tam to zobrazíme. Takže tady někde bude návod, tady ta dokumentace je velice pěkná. Tak. Tady mají teda vytváření databáze. Je prostě databázi, tady je šablona. Možná bychom si měli tam aspoň něco poslat. No, a nemáme tam šupcem. No, nemáme tam vůbec motoru default. Když
si vytvoříme a pošlem si tadyhle nějaký text. Tím teda vám vlastně ukážu, jak si poslat nějaký data do šablony. Jo, takže jsme tadyhle v tom objektu dali proměnou typefly, která tam někde nějak je vytvořená, to tomu vždycky rašit nemusíme. Do ní jsme si přidali ahoj. A teďka teda ji tady vytiskneme. Jak to tady sakra dělá. To bude takhle. Kdo by to mělo jít? Tak uvidíme, ještě vám to napíše chybu. A funguje nám to. No, tak super. Jo, a teďka tak tam můžeme šoupat nějaký data. Například právě tadyhle, jak ukazujou někde načítají databáze, ale to se koukněte vy. Jo, tadyhle si něco dělají. Stránka s příspěvkem, mě by teďka zajímal by mě formulář. Co je to za téma? Stránka s příspěvkem. Komentáře, tak tady už mám být nějaký formulář. Vytvořit tabulku. Jo. Tady máme teda ukázkový kód. Chci vytvořit formuláříče. Tohle je takzvaná továrnička. To je prostě nějaká třída, která nám něco připraví. Jo, tadyhle už je vidět teda syntaxe v PHP 7. Zajímavý je třeba v Javě, že jo, tam to je asi kompilovaný, na tým někoho do bytecodu, a tam teda bylo uvedený, jaký proměny lezou do té funkce a jaký ven. To v PHPčku bylo jedno. Teďka už teda to v PHPčku můžete uvíst, a když to je v tom strict modu, tak to musí být dodržováno. A na tu kontrolu, máš to u té Javy, ta kontrola probíhala při kompilaci, tak na to PHP, čeho se používá PHP stand, což je vlastně statická kontrola od toho kódu. No, takže takhle to tam teda v tom PHP je dodělávaný, ale pořád to je vlastně skriptovací jazyk. Takže tady si vytvoříme nějaký formulářiček. Jo, čili new form, používá se teda tenhle ten, asi možná by měl být uvedený nahoře. Tím pádem, musíme takhle za control measure. Takhle. Uvidíme, jestli se to bude stěžovat, si to můžeme najít. No a tady přidáme textový pole, to se bude jmenovat jméno, a tadyhle to je, jak se tomu říká, návěští česky. No, to je návěští. Dá se tomu nastavit i nějaký defaultní obsah. A tadyhle je, to znamená, že to je vyžadováno. Tadyhle další políčko, typ e-mail. Tak on e-mail je vlastně jenom textový pole, tam budou ještě nějaký. Už, to už je předpřipravený textový pole asi s nějakýma podmínkama. Jo, například, co tam musí být, tam musí být ten zavináč, a ona je přesná definice toho, jak e-mail má vypadat. Jo, to a definovat to regulárním výrazem, někdo asi to je regulární výraz, už to víte, je dost náročný, že je to jako návod, ale oni už to tam mají, máš času se to používá, že jo, tak tady prostě jenom vytvoříte políčko e-mail, který už tam bude mít asi nastavený, že to má kontrolovat ten obsah, tak aby to byl správný e-mail.
Tady máme textovou area, oblast, text area a tlačítko submit. A vrátí nám to ten formulář už hotový. Jo, tady si to můžete všechno přečíst, blablabla. Ale my ještě musíme někde dostat. Jo, my ho možná nemusíme do toho templateu dostat dávat ani už. Já bych řekl. Jo, on si tam možná nemusí dávat. Takže tadyhle. Jo. Jo, tady je vlastně kontrol. Tak by to pomoci, tady to je speciálně takový příklad a mělo by si to samo najít podle toho názvu v té třídě. Ale je. To je class up not phone. To neví, si myslel, poněvadž. No neví teda, jaký formulář to má vytvořit. Neznalo to třídu, takže musíme tady přidat namespaces. To jsem teda hodně dlouho nedal. A zajímavý, mělo by to podle mě doplnit. No. Možná kdybych to psal ručně, to můžeme zkoušet. Kdyby to mělo podle mě doplnit. Form. Zajímavý, že tady je to, tak to. No, takhle to udělá celou cestu, to je taky podle mě možnost. To vypadá jako by ta naše si je tady nejvyskovala. Jo, máme totiž views. Nechopit to. Tady to je namespace v týhle tý třídy. A to je to namespace, který jsme na žít. Ejhle. Tady máme to naše ahoj a najednou tady máme teda jméno, e-mail, komentář. Dáme tady prozkoumat prvek. Že jo. No jak vidíte, tak my jsme tam teda udělali jednu funkci, tam máme co řádek, tak jedna vlastně jako kolonka i s těma podrobnostma a najednou tu máme celý formulář, takže tady máme ahoj a tady vidíte, tady už je form, jo. Má nějaký IDčko, tady má akci, teď se generuje typicky, protože to bude ta akce na to stejné URL, mají tu post, už je dobře defaultně, já jsem když si viděl, to mělo nějaký takový jako blogovací systém zdarma, tak normálně v getu posílali heslo, takže normálně se to ukládalo třeba do statistika, tak asi několikrát radši ani nepsal, kdyby to by si pomysleli. Ale jinak jako těm lidem, tak když má nějaký běžný bugy, tak tím píšu, mě to většinou ferou, občas se někdo to opraví a takový ty schopný ty dokonce i napíšou, že to opravili a poděkujou. Takže tady nám to nějak vytisklo a vypadá to formou tabulky nějaký. A takhle máme teda to návěští, label, anglicky. Toho e-mailu, tady to musí být obsah. Máme input pole. Možná nejspíš koukujeme tady na to. Tady máme ta návěští. Jo, a tady máme IDčko. Jmenuje se, my jsme to pojmenovali name, no. Tady jsou nějaký pravidla. Prostovávat. Dělat klip někdy nepřesně. Tady máme main email. A tady je to pravidlo email. Tady je pravidlo stylet, musí být vyplněno. A tady dokonce teda informaci.
Jo, já to tam dám. Tím, že tady je totiž to je obalený JavaScriptem a ten kontroluje, ještě než to odešlete na server, tak to kontroluje ten obsah. To je právě výhoda toho frameworku, že tam už máte tyhle nástroje připraven. A pak se to teda ještě jednou kontroluje na tom serveru, poněvadž samozřejmě vy si ručně můžete odeslat, co chcete, že třeba z konzole. Není problém. Což, taky jsem takhle zažil aplikace, tam dal jsem v jedné firmě a tam se ukázalo, že sice nemůžete kliknout na políčko, vypnout, zapnout, no, jako jiný uživatel, no ale když jste byli přihlášeni do toho systému a museli se tam dostat a dali se tu správnou URL, tak jsem mohli odeslat ty data k povolení od zapnutí, vypnutí i tak. Tady máme teda to návěštíčko a tady máme obsa. Je to asi vyžadováno, takže dáme publikovat komentář a vidíte, takhle nám tady píše. Jinak tady ta stránka je generovaná v HTML 4, nebo aspoň to, co jsem používal, ne teda jako od nějaký dva dvojky, když jsem to zkoumal, tak ve dva dvojce už to bylo HTML 4, což je hrozná výhoda, že vy děláte nějakou stránku a dobře se vám to zobrazuje na mobilu, díky tomu, že to umí HTML 4. A když pak uděláte upgrade toho nete, tak to zase bude mít ty nové funkce a nemusíte řešit právě, že třeba když přišli mobilní zařízení, tak ty aplikace na to nebyly vůbec připraveny. Tady automaticky s tím frameworkem vám přicházejí nové technologie. No, tady teda dáme ten zavináč. Takhle. A takhle by to taky nemělo projít. Tohle už bude validní. Ale pořád musíme vyplnit jméno. A i ten komentář. Tak. A teďka už jsme to odeslali. Teďka by tam došlo k nějakému zpracování, ale my tam nic nemáme. A to, že nám tady zůstává uložený, to už taky určitě 100% řeší ten framework, mač na normální stránce byste odeslali data a dostali defaultní stránku, což je tohleto, ale vy jako uživatel, že když vyplněte formulář a něco vám tam nefunguje, no to vyplníte špatně a tady by vám to napsalo, prosím, vyplňte správně e-mail a všechno by tohle bylo smazané, to by se byli hodně naštvaný, že jo. Takže tu máme takový malý formulářiček, který vlastně ještě téměř nic nedělá. Hele, tady nějak diskuze je živá. Jo, myslím, že to bylo 5. Tady a tady píšu nahoře. Je možné, že když do zprávy vložím link, tak se neodešle. To tady ptá Roman Ondráček. A neříkal, že používáš nete. Čili když uložíš semhle link, tak se z toho odešle. No. Odkaz jako takový se odešle na server. Teďka záleží, co s ním uděláš, když ho uložíš do databáze, tak se ti tam uloží a uloží, díky tomu, že máš framework, tak tam řeší bezpečnost, tak se tam uloží. No, nestane se ti, že bys tam dal nějaký SQL příkazy a užil, což je takzvaná SQL injection, že vlastně bys tam dal nějaký data, nějaký vhodný kód a za to ten SQL příkaz, takže by se ti tam uložili data a zbytek toho by se ti spustili jako SQL příkaz a byl by schopný, já nevím, data smazat. Případně, když by se ti ten příkaz vykonal, ale nějaký data se ti vrátil, tak třeba i zobrazit, že tím pádem získat. No. No a když tam dáš HTML, to by mohlo být nebezpečný, kdybys tam dal JavaScript, ale o obojí HTML nebo JavaScript, tak když budeš mít uložený databázy, a tisknu to pak zpátky do stránky, jak například tady ahoj, tak zase ten framework to řeší a voescapeuje ti to. Takže by se ti tady ukázal prostě nastudovat nějaký ten HTML kód.
nebo javascriptový příkaz. Můžeš si ho přečíst, ale nespustí se, až bude escapeovaný. Tadyhle Martin Kaiser, já se zkoušel docker naučit, ale mám nějaký zaflákaný Windows a pořád mi to házelo všelijaký chyby. No tak to víš, všechny ty pořádné technologie běžejí primárně na Linuxu, takže doporučuji přejít na Linux, no a tam už to je hračka, nainstaluješ docker jedním příkazem, spustíš. Já zatím teda jen tak docker si očahávám, uvidím co zákazníci. A často je málo a tak taky občas musí vyrazit ven. Já jsem byl nakonec nějakou krátkou trasu, nebyla to ani hodinka a půl. Možná jsem si měl dvakrát vyjet ten kopec. No, to je. Alexander ten píše, že docker vyzkoušel, ale nějak běžně ho nepoužíval. No tak záleží, třeba oni ho rádi používají PHP vývojáři, když dělají na více projektech a teď jsou ty projekty starý, že jo, a je tam různý verze PHPčka, tak to mají v tom a nemusí to řešit na svým počítači. A hned ten docker teda výborně funguje na Linuxu, jeden říkal, že kvůli docker byl taková motivace mimo jiné, aby teda už přešel na Linux. A nebo docker takhle používají v větších firmách, poněvadž to je právě super, že oni tam připravili to prostředí. Musí znát to prostředí, musí znát docker. A pak to dají tomu programátorovi, který tam je vlastně jenom dělník, že jo, a prká tam nějaký kód a nemusí si nic provozňovat, že jo. Jde to takhle rychle a funguje mu to tam. Ač je otázka, že když má dělat víc lidí, nebo teďka ty programátoři si v těch firmách měněj, tak prostě připravit to prostředí dá hroznou práci, že jo. A tam zabere to čas. Taky musíme mít nějaký informace o tom. A i ty projekty už mají prostě víc požadavků, že jo. Konkrétní verzi PHP a další věci. Roman Ondráček píše, že mu jde poslat zpráva s odkazem do dokumentace. Tak ale to na to koukneme. Tadyhle říkáme, že to budou tu stajelní věci. Ty nebo routy. No, já to hledat teďka nebudu. Ale tady to bych mohl možná vyzvolit. Ale jinak odkazy by se měly posílat a já maximálně budu muset asi tomu mě by se tady mělo zobrazit jako komentář nezobrazen a já když na něj kliknu, tak by se mělo zobrazit. Nebo tohleto. Tak, to si uživatel nebo divák nastuduje. To vidí. Takže to víme. Zajímavý PHP Storm. Tak já tady přepnu. Tu samý hacker, tak hacker je člověk, který věcem rozumí, že jo. Takže jako člověk, který rozumí, ví, jak to obejít, to si neznamená, že to obchází. Tady je teda PHP Storm, já jsem tady, jsem přidal už předtím, ale tady vytvářím ten formuláříček, který tím se vloží teda do toho, té stránky, pokud je něco nejasný, nebo jsem něco neukázal, tak chlapi řekněte. No a ono by asi bylo dobrý si ten formulář zpracovat a odeslat no, nějaký data e-mailem.
Takže... Jo. Takže my k tomu formuláři jsme tady. Jak ho vytvoříme, se než ho vrátíme, tak mu na onSuccess přidáme tuto třídu s tímhle názvem, takže když tady vytvoříme v této třídě tuto funkci, tak ta se zavolá a vykoná. Což znamená teda, že tam může být úplně jiná třída. A tadyhle teda z toho návodu uděláme kontrol to a teda sem to vložíme. A databázi my jsme neřešili. To vás trošku zmenším. Takže tady jsme vzali kde, nebo oni? Tady nám teda, tady ta metoda se zavolá při odeslání formuláře. Klient odešle formulář na server, tam se ten požadavek zpracuje, nebudu mluvit o tom, co všechno v tom HTML, teda HTTP komunikaci je. Tady je ten formulář. Tady to je zajímavý, to je ta novinka v sedmičce. Tady jsou hodnoty. Tady zase nic to nevrací, void. Bo tady, chtěl jsem říct, že tady to vlastně právě definice, novinka KP sedmičky, tady víme, že to vrací void. To znamená nic. Tady, tady už třídu ale nemáme. Za funkci. A tak dejme tomu, tady necháme. Tady je ukládání do databáze. My databázy neřešíme, takže smáznu. Tady je flash message, což vlastně po odeslání se nám zobrazí taková zprávička na té stránce. A tadyhle teda je přesměrování. Ano, samo sebe. Můžeme se samozřejmě poslat někam jinam. A tady to je důležitý, protože třeba když by to tam nebylo, tak by vlastně můžete znova odesílat tu stránku pomocí FK, což je jako blbý, to vy nechcete, že? Ono to jenom přesměruje na samo sebe a vozí tam tu flash message. A já teďka přejdu do prohlížeče a ukážeme si to. Takže dáme publikovat a bet request. To je zajímavý. Já bych teda hlavně odmazal tohleto. Bych to komentoval. To mě vůbec nelíbí. You are speaking plain HTTP. Tak poznali jsme. Jo, pak. Takže tam vypadá. No to bude. Jo, tak tady to teda... Já ten redirect tady asi. Tady je problém, že jo. Mluvím HTTP tu SSL enable server port. Tady je vidět, že teda není HTTPS. Tady jsme ho měli. Já bych řekl, že ten problém bude nějak v tom redirectu. A asi teda možná by bylo potřeba něco nakonfigurovat v tom nete, aby to defaultně se stývalo na HTTPS. Vždycky jsem se zase nesetkal, to je zajímavý, to by mělo normální. Zase na HTTP zkusíme tohle zakomentovat, to by mělo projít, když to nebude očekávaný stav.
No a tady flash message, děkuji za komentář. A neudělám ten redirect. Takže... Já jsem zakomentoval teda tohleto. A já se musím zagooglit. Google je vždycky dobrý pomocník, že jo, komentace. Převedení webu. Víte. Problém s redirectem. Já to mám tady nastavený. A to mám nastavený přesměrování. Vypůjdu tohle. Jo, měřená, že... Zrovnilo zapínat nějak někde. Nevím, že někde. A chce se mi to teda totiž zkoumat, že jo, teď se to vyrovní. No, to je to bude zásadní to věc v rámci urychlení. Tady takhle nechám zakomentovaný všechny teda vlastně na PAP Store. Ty dokumenty má ten redirect. Nějak zlobí, já neměl bych tam dát. Bylo by tady lepší dát objev příspědy. Docela pěkně to nastavení Root má jinak řešený Symfony. Kromě toho teda, že je několik možností, což je možný asi v tom nete, tak tam nad těma funkcemi vlastně máte napsaný regulárníma výrazama v tom, může vstupovat názvy těch Root a i URL těch Root, čili vy se odkazujete pak na ty názvy. Takhle teda kouknu na diskuze. Petr Kopáč říká, že když to narychlo urobí a napasačím to, tam napasačím kód. Vrátě, chyba bude v konfiguraci Apache. Já mám v Apache nastavený, aby mě to přesměrovávalo na z HTTP na HTTPS, ale mě je divný, že ten, že to nete. Nebo jestli jako ten Apache. Ne. Já když to tady odesílám. Přijde jako by ta aplikace to odesílala z HTTP. No.
Pamatovat nechci. Já tu chci totiž udělat odeslání mailu. No, takže tady někde mrknou do dokumentace. Nebo to vybudujeme. No nějaká třída, ten mail a normálně z toho se to dá koukat. A já dotknu se org mailing. Nějak. Tak tady jo. Martin Kejzár, že by to měl být router secure. Si taky myslím, ale kam to mám přesně šoupnout? Mě je zkoušel. Můžu začít to sem. Tady to je nějaká chyba default class. Ondráček, když je to deprecated. No, to jsou takový ty detaily, který člověk najednou musí řešit. Máči, něco nefunguje a to tam je jinak. Takže já tohle to víc řešit nebudu. Já si chci tady odeslat e-mail. Tady to bude jde. Vyhubuje, jo. Dokumentaci. A jsem to ztratil. Jo, to tam je ten mail. Vím, tak vím, co to tam je, co tam to tam jmenuje. Hele. Odeslání e-mailu, odeslání e-mailu. Jak e-mail vytvořit, jak ho odeslat, jak přidat přílohy, jak e-mailu použít šablonu, to by mě zajímalo. Já jsem to potřeboval a snad jsem se na to vystarek. To jsme zase taky nepotřebovali, jo. Netemail messages, použijeme, vytvoříme mail a odešleme to smlouvu. To je právě krása to jakýhokoliv frameworku, pořádního, že jsou věci jednoduchý. Takže tady přeskočím teda zase do IDčka. Budeme muset užít namespace. A takhle teda dáme odeslat. Tady vytvoříme objekt messages. Předpokládám, že základy objektového programování znáte, už dneska i PHP, to je standard. A tohle by možná chtěl asi nějaký video udělat, ale já mám prostě objektový programování v GT, když se mi právě setkávalo, že se setkával jsem se s tím, že firmy zdůrazňovaly, že vyžaduje objektový programování, což znamená, že ty firmy prostě tam ty lidi neumějí objektově programovat, protože to učej a hlavně ten jejich kód je prostě paketový kód, ten nabastlený, dlouhý, nepřehledný a ve výsledku tam někde hrábnete a celý se to rozsype. Takže a tadyhle už nastavujem například od odesílatele a kum se to má posílat přímo i teda je tam pak nějaký speciální příkaz, kde můžete nastavovat hlavičky, takže tam jde nastavovat. Třeba vy můžete být odesílatel, ale adresa pro odpověď může být jiná, že jo? To se dělá, protože vy to odesíláte hromadně, nějaký e-mailové adresy, ale má se odpovídat někomu jinému,
No a také tam je nastavit takovou hlavičku, že upravit. Pokud víte, co všechno se tam v tom e-mailu dá pomocí hlaviček dělat, tak pak to můžete, že jo. Takže tohleto já nevím. No tak já tady dám VPF vybaví. Když ono to asi stejně nebude ono. Takhle, já jinak... musíte mít rozběhlý mailový server na tom studiu, kde to odesíláte. Což pokud máte Linux, není problém, ať už to máte lokálně nebo v virtuálním stroji, nevím, jak to teda bude v Dockeru. No a teďka můžete odesílat e-maily, že jo, mně se nám odešlo otázka z ní, co s nima. Já to většinou řeším tak, že na tom lokálním stroji mám nastavený, že to odesílám přes nějaký účet někam, což v podstatě třeba můžete mít účet na Gmailu a ten mail server máte nastavený tak, že přes tenhle účet to odesíláte. Jediný problém je, musíte tam, nebo nemusíte, ale ten Gmail jako odesílatele vždycky nastaví vás, že vám změní adresu odesílatele na vás. Ale díky tomu, že to takhle odesíláte přes nějaký už dobře nastavený server, autorizovaný, tak ty e-maily vám pak dorazí. Jinak samozřejmě ty e-maily se vám budou kupit někde u vás, nebo někde v síti, nebo budou prostě smazaný rovnou. Tady dáme tu, jak vidno, můžou to být dva lidi, tak tady dáme moji druhou doménu, potvrzení objednávky, dobrý den, bla bla bla. Jo, a tadyhle bych chtěl právě vytáhnout. Takhle. My tadyhle máme tu proměnnou value, kterou, nebo values, kterou nám vrací formula a například proměnná náme. Jo, takže takhle. Jméno dvojtečka. Takže tady vytvoříme teda message mailovou, nastavíme jí tohleto. Tady dáme test e-mail. A tadyhle teda to, co uživatel vyplnil ve formuláři, nám stačí to jméno jenom. Tak to máme. Takže to musím nějak odeslat. Jo. Takže to můžeme pomalu tady zase do dokumentace, tady jsem to už nalistoval. Tady zpátky do videčka. A... Na ten redirect si nakopíruji teda dolů, ponač, když bych ho pak chtěl použít, tak musí být dole, že máš, pak se provede ten redirect a... Co teda... Pak se pracuje, to je otázka, když není rektorní. No. Tak. Samozřejmě můžeme přikládat přílohy za textový. Vidíte, typicky asi to disku, vytvořit něco, přiložit to tam. A tady teda, na to pojďme kouknout, tady jsou šablony, tady bych uvořej, nový objekt na té engine, tady který je parametr, ID nebo ho, kde se napadnou třeba v té databáze, že? To je stejně vytváří zprávu a jako set body mají laté render to string, že máš z toho udělají, potřebuje se udělat text. A tady je teda ta šablona a parametry. A tady mají šablonu, tam se vloží ta proměna.
Jo. A tu teda je potřeba teda řešit linky. Pokud bychom je používali, no a tak nějak něco neřešit. Jo, můžeme odesílat i SMTPčko, čili vlastně vy si tady dáte rovnou teda váš server a přes nějaký i to odesíláte. To je vlastně, jak jsem mluvil, že když byste měli teda mail server na tom svým stroji, tak to údaje, který byste mu nakonfigurovali, že přece to má odesílat. No. Takže to pojďme vyzkoušet. Jsme v prolížeči, to jsme. Takže jméno. Tak tady dáme moje jméno. E-mail, tam to chceme odeslat, tak zkusíme tohle a tady nějaký komentář. Já používám se jinak jenom tohle. Tak, klik. Unable to send mail. Nějaký podrobnosti. Zřejmě to nějaký nespokojený. A vlastně proč? Mobile ruka vkládá hlavičku směr mezi framework. Tak možná, že bych zkusil tohle co teda. Nemusím listu, že? Jo, tady teda ještě diskuzi k tomu SSL. Stránka běží na HTTPS. Na portu 443, to je tadyhle sendmail tam asi nemám, proto bude ten problém. Já tam nepoužívám sendmail, já používám postfix. Hopím tady do konzole. To. Jo, takže... Tady 443. Ten to běží. A to lidi to ukazovalo, že to běží na HTTPS. No a sendmail, tak může my uděláme apt, pomlčka, get install postfix. No už instalujeme postfix. Takže ještě nemáme říct update. Ještě jsem tam... Já se rozhodně... Kde ho tam nemám? No, tak tohle bude asi chvíličku trvat. Tak se zatím zkusíme vtáhletá do prohlížeče. Co tu teda máme zajímavého ještě? Tady bychom procházeli. To je samozřejmě už jako pak na samou studiu, na ty podrobnosti. A to možná tady... Manuál PHP. PHP 7 titul, jo. Jinak výhoda PHP 7 je ta, že mají kompletně přepsaný. A
používá to mnohem méně paměti. Jo, že vám to sežere méně prostředku, ale jak to používá mnohem méně paměti, tak máš tu do paměti brzdí. Tak ono to je díky tomu rychlejší. No. Takže, když jenom zainstalovala tohleto, to až nám to tady trvá. To budou ty internety pomalé. Takže mail server instaluji. Tak já můžu tadyhle to zkontrolovat na internetu. To zvětší. Takže jestli máte zrovna nějaký dotazy, tak pište do diskuze. Tak, tady máme doinstalovaný a koukám tady na mobilu, že Petr Kopáč odebírá, tak to díky, tak nezapomeňte odebírat i ostatní, protože teďka tam přijdou nějaký cyklistický videa, mám tam natočený, že tam bude ještě jedno z Brnovské přehrady. No, tak to se máte na co těšit. Samý cyklistický videa. Letošní. Až mě tam zbývá cesta z Balkánu z minulého roku. No a zimě zase bude asi víc těch technických. Zase uvidí, že na co je téma. No, taky to dá práci to připravit, to stříhat. Víš, ono i ty videa z kola dají práci stříhat, ono to je hodně materiál. Já tam hodím konzoli teda. A musím ten postit. Tak, to je spokojený. Jinak samozřejmě koukněte i na nějaké moje další videa, například právě livestream o Debian. Víte, jsem měl posledně, jsme instalovali Debian 9. Dáme. No. No a jinak mám i livestream na Symfony, tam mám teda, myslím, že Symfony jako takové, potom práce s databází, nebo konkrétně do Screena, že knihovna pro o použití databáze ve stylu ORMu, objektové relační mapování data na databázi a hlavně API platform, což je knihovna, která umožňuje jednoduše, efektivně opět, když teda máte nějakou databázi a tam máte do Screenu, tak ty zde data poskytovat skrze REST API. Takže to máme nainstalovaný. Ukážeme si tady post qui print. Jo, a mail qui is empty. A předtím to dá na prohlížeč. A můžeme, ne, tady dáme své jméno. A tím to neodejde. Komentář. Děkuji za komentář, to to prošlo. Kdyby nám tady dělal ten redirect, proto tady je ten text. A přepnu do konzole. Mail key is empty. Dáme, řekneme se. Dáme do logu a jak vidíme, máme 22.49. Co tohle 100. Tady to vypadá, že nám to něco odešlalo. Tady nám demon startuje. Jako form se tam teda nastavil zdalilé data. No to asi přebije.
odesílatele, tady je message ID, from. A my jsme to posílali na můj e-mail, proto se to tady připojilo na můj mail server. Pokusil se o to po IPv6, network is unreachable. Tady tu. Jo, tady je vidět tady tu e-mailovou adresu, tak to musíme tam dát nějakou existující. A relay je, jo, posílá to tady přesně, protože tam je uvedený, to je můj mail server. A mě směřuje MX záznam. A to se týká DNS, to nebudu rozebírat. Status bound. Sender address request. Need fully qualified address. Jo, my máme odesílatele, tady by mělo být něco normálního. Tady to odesílá ten druhý. Taky bound. Taky odmítnu. Ač já mám ho dobře nastavený mail server, no. To mi tam žádný s tím nechodí. A ani žádný nerozesívám. No. Takže pak tady mám den stěnu vytvořil e-mail lokálně, že teda zpráva byla zahozena. Takže tohle to by... Tohle to by jako se vlastně odeslalo v pořádku. A něco takového teda tak budu potřebovat udělat, protože nevím, jestli jste koukali, já mám tady takhle jeden takový web nový, jsem pro pár měsíců, Linux server admin EU. Je to nějaká šablona v Bootstrapu. Tady nějaký služby a je to teda tak nějak udělaný, aby to bylo. A je tady i nějaký formulář. No, ale chtěl bych to nahodit na ten framework, znamená a právě zpracovávat tady ten formulář, znamená a odesílat. Takže jsme si ukázali teda dnes trojku, koukli na nějaký rozdíly, že je teda vyžadováno PHP 7.1 minimálně a je tam podpora i PHP 7.3. Jak jsme upravovali nějaký kód, tak tam bylo vidět ty rozdíly, jde o PHP 7, předpokládám, že trošku víte, čem jsou tam ty rozdíly v 7. Ty byly vidět i dnes. Vytvořili jsme si formulář, nějak ho zpracovali a odeslali ty jeho data přes e-mail. Akorát teda e-mail samozřejmě skončil nikde, že je to zahozen. Odmítnut a následně zahozen. Vrátil se vlastně a tam by tam akorát zůstala informace v rituálu, že tam nebyl zaručen. Ukázali jsme si, jak obecně používat nete. Tracy jsme si ukázali, že se debugoval tří nástroj, šablonovací systém a to je, takže za mě jsem splnil to, co jsem chtěl. Kouknu tady do diskuze. A ano, tady úplně free mám server mailovej. To se odhal asi podle IP adresy, Romane, ne? To vám úplně free mám, můžu doporučit, jako mají tam rozumný výkon za dobrý peníze a technologicky se to snaží posouvat předu. Mají, hlavně tam mají celá file systém ZFS, který je fakt dobrý, umí snad přepět, díky tomu tam mají zálohování, ty zálohy vy jako uživatelé máte dostupný, dokonce když můžete ten systém bootovat. A mají tam pořešenou, to zase to má takovou ArcCache, takže ty IOPS jdou nejdřív na ten SSD disk až pak na rotační disku, takže diskový operace tam jsou v pohodě, je to rychlý, není to
kdyby to bylo přetížené, jako se stávalo některým poskytovatelům, že tam měli právě ty rotační disky, tak a potřebovali se zastupovat disky, tak to nestíhalo, když tam byly nějaký servery, které hodně vytěžovaly disk. Tak. Takže dnešní livestream z Plně, máme 11 hodin, to je akorát do postele. Takhle máme ten výsledek. Je otázka, můžu to jako nahrát někde na GitHub, ale myslím si, že asi moc nemá smysl. Jako stačí se odpíchnout právě od té dokumentace, že jo. Že teda máte napsáno, jak začít a pak jednotlivý návody. A asi by bylo dobrý si projít tadyhle. Takže to je na subdoméně dot, tady to je na subdoméně plán. Dělám vždycky skrývání od toho mláří. Finy moci E. Tak začtení. Mě by hlavně zajímalo, jak třeba líp pracovat s JavaScriptem, až nějak jsem JavaScripta. Jo. A jsou teda ty hlavní komponenty NFT. No, tak doma Ondráček taky tím mi bude tu VPSku. A co jsi měl předtím za poskytovatele a proč jo, od toho poskytovatele VPSky odcházíš, nám řekni. Ať se dozvíme něco nejlepší. Zkušenost, špatná zkušenost, že jo. Chyb se člověk nejlíp učí, akorát dobrý, aby ty chyby nebyly a obmačit pak hodně drahá škola. No. Takže, opravdu si myslím, že jsem řekl to, co jsem říct chtěl. Nějak jsme to stihli, když samozřejmě časově já mám rád ty streamy do té 10. hodiny, kdy chodím spát. No, spánek je důležitý, dokoukněte i na nějaký moje videa o spánku. A to asi pak už bude všechno. Doplním pak popis videa. V popisu videa máte i odkazy. Samozřejmě, pokud děláte na nějakým projektu pro nějakou firmu, která potřebuje nějakého odborníka, tak ji na mě můžete dát kontakt. A já jim rád poradím, jak to mají dělat líp, anebo jim s nimi pomůžu. Tak, děkuji tady za pochvalu Alexandrovi Zankovi. Že to bylo pěkný jen tak dál, tak to jsem rád. Já rád takhle něco ukážu lidem, který to zajímá. Já jako člověk na mainozech, že, který žije mimo ty velké města, tak tady si člověk v hospodě moc nepochecá. Tak pak se hodí takový YouTube. No, tak on, Roman Ondráček píše, že měl pokusy v Forbesi a brzdilo tam diskový pole. To je přesně ono, no. Jinak to se který má open virtualizaci, ale to už není vyvíjený, takže teďka odchází, přecházejí na něco jiného a na open vzl, teda, když jsem se bavil s borcem a s Active 24, tak to taky používá. Jo. Možná, že i to ZFS, ono to ZFS je pak jako hodně používaný, poněvadž jakmile bylo dispozice na Linuxu, tak samozřejmě to ty lidi zkoušeli a začali to nasazovat, mačky výhody jsou úplně někde jinde. Jo, proto pak je třeba výhoda do té DFS, který je defaultně i v tom Linuxovém jádře. To se koukněte na nějaký moje další live streamy o DFS. Tam mám nějaké ukázky, anebo na mou přednášku o DFS, to jsem měl na vysoké škole informatiky a něčeho v Bratislavě. Potom na VUT v Brně a v Praze na fakultě informatiky a v Praze to bylo myslím nahrávaný. Tak. Tak, Rika, tam ještě pošlete nějaký zajímavý dotazy.
A vy to je teda ten mail na GitHubu. No, všechny ty komponenty toho nebe jsou k dispozici, že je to open source. Čili máte to zdarma, ale to neznamená, že vám to někdo zprovozní, nebo že vás tím naučí, že si koupit školení, ať třeba já bych byl schopný proškolit ve firmě Nete, jinak školení samozřejmě dělá. I autor Nete David Burdl vytvoří na tom něco, to dá taky práci a očekává se teda, že pokud vy v tom Nete vyvíjíte, tak například dáte zpětnou vazbu, že jo, opravíte nějaký bug, nebo přispějete financem a možností je spousta. Je to vlastně o spolupráci. Jo, typicky dřív firma něco udělala, někomu prodávala nějakou licenci nebo fyzickou věc a často ten člověk už byl uvázaný k té firmě. Open source ten dává svobodu, že můžete si ten software upravit díky tomu, že to je otevřený, tak to je dokumentovaný, můžete odejít. Ale očekává se, že ten software je zdarma, ale očekává se, že budete přispívat, že, to, že budete spolupracovat. Místo toho, aby každý dělal znova to samý, tak každý přispěje, poněvadž o té efektivitě a šetření práce by ten svět měl být. Tak jo, tak tady Martin Kejzlár děkuje, Aleksandr Sazenka, ten která si učí a i o VPSK. Takže já si tady přepnu na hlavní scénu. Můžete vidět za trošku větší verzi, tadyhle je vidět paška. Měli jsme tu teda dneska spoustu účastníků, a to i protože je léto. Když tak na to koukám, tak jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, tady je šestý, ten teda nijak nepřispěl. Sedmý. Tak jeden nevydržel pomalej start, jeden tam nijak nediskutoval. A pět živých účastníků, tak to mám fakt radost, tak za to dávám palec vám. Vy nezapomeňte dát like mně. Jeden divák jsem koukal, že dal odběr. To byl Martin Kejzlár. Takže pokud jste ještě nedali odběr, tak ho dejte. Poněvadž, jak jsem už řekl, budu vytat cyklistický video v tom dělí. Nebo další cyklistický video bude v tom dělí. Aleksandr přemýšlí nad řízením prostě. Tak. Jako, když máš hodně webu, je to možno. Minimálně si něco přiučíš. Tak. Tak jo, tak se milí diváci mějte. Přeju dobrou noc, dobře se vyspěte. Do sportu a pobytu venku, když je tak hezky. A brzo zase na viděnou, já to vidím až tak za 14 dní. Tak, ahoj.